to je tak všechno. Pojď na stejně, chlapi! A budeme to natáčet i zítra? Co? Ty víš co? Asi jo. Myslím, že to je geniální, jen se nechápe. To bylo hodně trapné. In the desert, you can't remember your name. Pojďme, žlutá, pojďme! Ale podle mě nevíš, jak to ti stačí. Cože? Jo, Tady si zjistila taky starý. Pojďte, posuňte to tu, ne? Závěru! To ne, ale! Já vypadá to strašně. Jo, Dominiku! Ještě!
Je a život. Čekáš, tam je to super, vlaj! Pětka, jo? Klidem to vzadu, hrajte, mluvte spolu. Spolu nemluvíte, takhle to propadá. Dobrý, jo? Počkej si na Kyšího.
Hoši, ale zajišťujte se, Už se na tebe těší. Co jsi to? Ne, ona se vypla sama, nebo na špatně skončil, nebo co. Tím teďka teď, protože na mě chodí. No, vstala docela. Nestala. Nevstala? Ne, ani nebudu vstávat. Tady Další se? Jo, vstal. Skokos. Ani nepotřebuju deštní. No, to je to derby, kámo. No. Si vždycky staneme tady. Ne. A tak s Vítkama tež. Když si hrajou, tak se to nebo. Já si pamatuju, co bylo slyšet předtím. Co to je koda? Nejda v čohej. Nejda v čohej. Vodu nebo něco? Led, Glen, něco? Jo. Řekni to slovo. Ano? Čau, ti nepět? Řekni to slovo. Řekni to slovo. Řekni čápu. Poradíte? Ty mě to říct já? Jo, oni už hrajou. Ten, Olajna, teď!
Kde máme bránu? Kde? Aha. Měli se strany. A to musí být. Chceš pomoct? To jsou ty věci, které dělají sporty z kolem mladých. Cože? Sporty z kola? Druhý dole. Znáš jich ještě někdo? Neslyšel spíš chutí, ty jeden. Ne, asi. Divé běží. Utíká. Komu utíká? Nevím. Utíká před trestem. Můžete to klidně komentovat vždycky. Dobře. Ne. Já si to vezmu na starost. Nevidím míč. Kde je míč? Aha, rozehrává někdo z něbor. Co to něbory nebo nebory? Kope? Něbory. Kdo to chytne? O, brankář. A není to out, je to out. A dotkl se toho naposled tak, nebo jo. Děti to skvěle pokračují. O, jesle. A zase to je out, hej, no mé hoší. Netrubný si mezi čáry. Máš mi papír? Jo, promiň, jsem zapomněla. Dáš mi taky potom? Nedám. Ty tu nemáš vapu? Já nemám likvidu žádný. A vapu to taky nemám. A něbory, pořádně. Tak to bylo hodně vtipně, nebudu lhát. O, vedrině, 4, vidím číslo 4. To mě znervozňuje, Tak, že to kope. nemůžeš dělat. A bude to. A, chytl to, výborně, 11. O. Dobré, hovno. Tak, a to bude out. To bude růžek, že jo. Ano, už jsem přestala. A běží proto 7. Šťastné číslo 7. Jak se jmenuje? 7. Tohle potom bude zase na YouTube. Ne, nebude. To měli poslední video v roce 2024, samozřejmě. No tak potom mě se třeba nahraju. Já si dám nějaký audition. A musíš mi takhle ten komentátorský to. A tak to já se naučím, až tady na trénu a potom budu komentovat hokej. Budu komentovat ještě něco zajímavého. Připravil si míček a teďka se... Ne, já komentuju, zvedá ruku. Haju. Aha. Jich tam jinak strašně hodně, kamo. Proč jich tam je tolik? Protože jsou hloupí. Kolika se hraje? Komentování. Pardon. Kolik je hráčů ne na ledě? Spočítej, na trávě? spočítej. Ani se hybou, ale. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 na 10, jo? A plus 2 brankáři. To je 22. Já jsem říct 12. Kope brankář, něbor. Tak, má to pán z něbor. Kope, 7, zase 7. Jo. Tak, teď to bylo, ne, ještě že to vybrají, kdybych ne. A 11 zás na něho, ty, udržel se na těch nohách, dobré. Kde je Dominik? Dominik už nehraje zas? Nebo to? Že si vím, že by skončil. Zase balon v obličeji, nebo z toho trauma, to se vždycky děje. Tak, zase něbory jedou, no a někdo to kopnul. A jo, Dominik, To vůbec není taktické tohle, co dělají. Oni si kopou míč, nechaj. To bych taky. Abych to zahrála lépe. Je to pravda. Kamo, tak velká brána, nedávají goly, co to je? super. Skvělejší. Můžete, když mám ještě někdy jít, že jo? Ty máš píhy? Nemám pě? Ty máš píhy. Jo? Jo? Out. To mám byl kočárku, ty vole. Běží proto zelený pán. Zelený pán. Leprikon, Kde? to běží. Kde je černý hráč? Ha? Jo, že ne. Jak ho nemůžeš vidět v tom světle?
Já ho taky nevidím, Davčo, kde je? Já nevidím. A, aut. Luka. Ježiš, to mě baví, to je sranda. Kde je ten míč? To je taky můj problém. Si jim nesmíš smát. Doufám, že když si to pouští, tak si u toho aspoň vypínejte. No, to si nemyslím upřímně. Já se omlouvám, já vás respektuji. My s Davčou taky. Já si pamatuju, o čem jsme se bavili, když Říkáme, co? to zveřejnili. Už to byl samý sex, drogy, kámo, nevím co všechno. Martin. Teď ještě nebylo 18, ne? V tu dobu. Mě? No, Ne, mě ještě nebylo 18. to by bylo tak 16, kámo. No? Jo, Pan, on vypadá jak pan Hudáček. Ale není to pan Hudáček, to bych věděla. Je, už hrál hokej. 69. minuta. Dobré, seru na to, už komentujte, mě už se hraje hokej. Ne, Dobře, tak jo. Jsem mnou na hajzl? Jo, ne, počkej, proč? neopouštějte mě. Jo. Davčo, máš data? Máš neomezená data? Ondro, nemáš Potřebuji neomezená data. neomezená data? Já mám, si to zapni s mámou. Jo, prosím, ne počkej, já si zapnu od jedničky. Od jedničky, ok. Jo, zapneš mi to plus? Nic, nechaj, já jsem cíku. Díky. Se zase volí později. Škoda, že neviděl to do. 11 zase. Co do něho strkáš, vole? Ne, asi. Pojď, 7. Řekněte někdo 6-7. 6. No, chybí ti sedmička. Je pan učitel. Paní Bogdanovičová pořád opakovala 16. jízda a já jsem se hrozně smála. Hej, dobré, ale jste se trafníka. Cože? Ne. O? Proč to nejde? Nevím, proč to nejde. Do prdele. Nenadávej, to už klizuje to. Pardon. Řekni něco, nějakou nadávku. Nadávka. Teda ne. No tak, jeď, funguj. No tak to je v prdeli. Pojď dovnitř. Počkej, tak já zapůjdu ČT Sport. Polan fuck. Já musím chcát. Tady máš pivo. Já si ještě napiju. Čujete? Ne? Jméno! Koli! Pošli ho! Super!
Skáčem, kluka! Zbíráme, balon první a odráženou, pojď! Pojď tam, pojď za něho! Dobrá, klidu, Dani, vezmi to! Dani má čas. Pustí ten pot a pojď na něj. Máš krásnou příležitost. Vámi, jo, trošku odráženou, Dani, pojď. Úlova. Co je? Co ani neodkryl? Běháme hlavu, jo, pojďme. Hej, Speciální podmínku. Tak, žlutá hraje. Já beru peníze. Já chci vás, pane Volný. Vlas? Že co? Vlas? Nechci pana Volného. Aha. Ale ty co tam stepuješ, jaký breakdance, ty vole. Ježíš. A vybíte okno. Do naše 3. Je, proč tam mají další teda míč? Počkej, ale chci hledat. Janí, zapneš prosím zase to škole, on se podle mě vypnul. Myslíte, že to taká ta máma. Děkuju. Odvalčí? Oni mají také auto, podobné, mají typy jenom. Motylky. Motylky. Mám rád. No, plekni na prdeli. Ne. Jo, velký hnědy.
Hej, proč to nejde? Mně prostě nejde typ sport. Jo. A nevím, jak je to možné. Já si nechci se vsázet. Tak to je v kundě. No, To je v kundě, dáme. nevím, třeba sportu zakládáme. Mně to nejde. Máš zapnuté data, jsi si jistá? Jo? Hej, ne, ty je nemáš buď zaple nebo něco. Jsou zaple. Nebo kamo, nevím, ale nejde mi to přes ty tvoje. To je jako hodně lidem, ale Ale jak je to možné do prdele? nevím. Nejde mi to. Promiň, lásku. V pořádku. Dělej dotek. Musím vyskočit. Vidí přes tebe hrozně. Bude mít pravdu to. Mám no neoslabení to druhé, ano. No jak se to jmenuje do prdele? Ty si ho zpradáš. Ale to si bere do prdele, kámo. Ne. Ale má dobré brzdy. Vidíš na to? Dobře. Můžu? To jsi chtěla napít? Ne. Dobré. Co? Nevím, ale to jsme. Marko Dáňo! Fajn. Víš na to dobře? Ježišmarja, co dělají? To je strašně zvláštní, že jsem na fotbalu a poznám se na hokej. Já si to potřebuji fotit. Jediný pes. Doufám, že nejsem v tom odraze. Stačí? A dáš to i na Instagram, prosím, abych ti to mohla sdílet. To dobré, ale. 55, Mariana na bajka.
hraje, on je levák. Oh. To nás vůbec nezajímá, ne? Přidej. Yes. A vy... Je tady se vám budu chodit opalovat, to vole. Prosím. Oh, ne. Chudák Marko. Jinak víš, jak chodí můj táta. A když jdeš nahoru do toho kopce, tak tam je ta bytovka a pak tam je domeček. Počkej, tam je jeden nebo dva domečky? Dva? Je tam jeden takový, Tam je nepěkný. no a potom je ta... Je tam kostka. Tak v té kostce bydlí myslím, že rodiče od Markoreně. A tam vždycky jezdívá tak to tady vždycky. Jo, turské. Je dobré, ještě víc těm Pardubicím vadit nemůžete. Pomož si klidně. Ne, a netahaš. Bíte je. No, já doufám, že jim rozbijou hubu. Já už radši budu rozbíjet hubu, pardon, ne tím, Spartě. Já ho nenávidím. Já mám ještě Spartu ráda. Já mám ještě Spartu ráda. Vyhráli poslední zápas s Pardubicema v tom semifinále, tak jsem už se prohlásila. Pokud Sparta vyhraje, tak se budu oficiálně prezentovat jako 1% fanoušek Sparty. I'm sorry, ale prostě já nenávidím Pardubice. Já si stojím za tím, že Pardubice mají být zaškrtané na všech mapách. Všichni mají být, ne, všichni tam mají být uzavření, vole, to město má být obklopeno hradbami, které se má vytopit, ty vole, vypálit, tam zakázaná zóna prostě. To město nemá být součástí Česka. Ono vůbec nemá existovat na tomto světě. Moje oblíbená věta Pardubičák, když to vidí, jdeme jít. Já vím. To máš Pardubicí mají dres a je na jejich oficiálním Instagramu. Proč furt tleskej, ty vole? Ejo, kde jsi, Ejo? No já nevím, dneska bude hrát, podle mě ne. Ale já se divím, že dávají Kuběsu, ale Sikru ne. Já přijde, že Kubesa je takový one hit wonder. Bych mohl kolem 8. Může být. A Mazi chytá.
Jediné, co musím Pardubicím uznat, je, že mají lepší songy. Jo, si to nahrál. Já byl. A byste bude sedět jenom na lavici. No. Ale si to hraje dobře nahoru, nechám. Vole, všichni si stěžují, že potřebují, že tři spotřebuje mladou krev a vole, jak ji mají, tak ji tam nedají. Pískej konec. Kamo, taky podle mě nestihneme ani. Podle mě ani nestihneme. Budeš to ale 13. Jakože víš co, oni teď budou ještě 10 minut hrát jednu třetinu, pak to na ten pauza. A pak jestli ještě chcete stavat v Tesku a potom si jdete k vám kámo, tak to budeme rádi stříhnout třetí třetinu. Počkej, takže za jak pojedeme? 43. A nejde bus? Ne. Tak napíšeš prosím Mary. Že pojedeme po 43. Nebo po 40. Krásná práce. Je to učitel, který ho napojuje. Jo. Super mega pir. Je to super mega pir. Já i taky už tady napíšu ještě nás. No i když ne, ale chtěl to mít. Já už se nebyla. Hej kamo, oni tu 8 minutu tež nežal, vole, 10 minut. S panem Flynnem, toho jsem viděla. Ten se na mě usmál, jste kamarádi vlastně, víte? Ale hovno, vole, nic tam nebylo, tak Yes. Co bychom s ním opravili? Dobré. Kolik nám chybí? Já šel tam ještě, šel pro něj někdo jiný na minutu.